3,86. Blahopřejeme. Místo páté. Čas 23,38. Tečka číslo 5. Alabastra z Ilana. Blahopřejeme. Místo čtvrté. Čas 23,17. Tečka číslo 2. Ravisa Vlapan. Gratulujeme. Místo třetí. O pouhé dvě setiny. Čas 23,15. Tečka číslo 4. Natines Bohemia Snapdog. Gratulujeme. A velmi těsné to bylo i dále. Druhé místo. 23,05. Abigail Lovely, dečka číslo 3, Abigail Lovely Bonoverandy. Blahopřejeme. No a vítězkou Vypetek Fan finále A se pro dnešní den stává Jolene Gentleheart, čas 22,34. Gratulujeme. Gratulujeme, děkujeme za krásný boj ve finále, šestičlenný boj o prvenství ve finále A Vypetů Fen. A podobný boj...